Dneska jsme přijeli za Milanem Šátkem tady sem do pražské Olympie, do Hostivaře. No a čeká nás trénink v Paží. Takže my se zahřejeme a půjdeme na to. Jsem rozbitý, ty vás toho cvičení jdeš. Jsi rozbitý? Cítí, jak se už regeneruje, víš? Jo. A chodíš kolikrát? Teďka chodím, ale snažím se třikrát jenom. Třikrát? Ale většinou se dostanu čtyřikrát i pětkrát, víš? Takže... Jo. Pokládám, že to nějak spojuješ s těma klientama, ne? Aha. Ideální věc. A nebo mi někdo třeba přijede, víš, jak mi na trénink. Jo. Třeba zítra za mnou přijede kluk ze Slovenska, tak přemýšlím si s ním zacvičím, víš, takže oni to většinou ocení, nebo to chtějí, víš. Takže, takže plánovaný třikrát je vždycky pětkrát týdně. No, asi tak, no. A nějaké rozdělení těch partí? Hele, rozdělení, já se snažím vždycky dávat nohy teďka dohromady, abych jel v jednom, v přípravě je dělím. Jasně. Ale jinak je to různé. Snažím se držet vždycky hrudník, buď s bicepsem, nebo s ramenama. Záda buď s tricepsem, nebo samotné, nejčastěji samotné, protože se snažím dávat kolem 5 cviků na ty záda, někdy 6. No a někdy to vyjde jenom na ruce, tak jak dneska. Jasně. Ale nemám to dané, jako, že to přesně takhle musí být. To jsou také nějaké moje partie, co rád spojuju. A... Ale pořád se držíš tý metodiky toho, že máš party jedenkrát za týden. Jo, rozhodně, rozhodně. No. Teď budu začínat, nebo po BIMu budu začínat split tak, abych měl dvakrát týdně záda. Aha. Víš, že... Chceš se víc zaměřit na ty spotky? Jako to... Chci zaměřit celkově na tu hmotu záda. Takže si jeden trénink dám tak jako jenom s volnýma činkama. Jasně. A s volnýma váhama a ten další chci tady víc využít těch strojů, co jsou tady ty amry. Víš, abych jako dodělal ty detaily a jinak, protože mě ty záda na tom dobře zapojují na těch strojích, jasně. Ale mám pocit, že ta hmota stejně musí být z té váhy, víš? Z té váhy, no jasně, určitě. Takže tak. To chci tak nakombinovat. Tak co, jdem na to? Jo, určitě. Tak jo, dáme si celap. Já to mám rád, protože to takhle prakticky zabalené. Vždycky chce mít pár válí v tašce a když se cítíš, že potřebuješ trošku nabudit, tak úplně ideální. To se rozhodně bude hodit. Jsi měl jako vždycky velký paže, ale ten triceps si poměrně zlepšil poslední dobou, nebo? Já triceps? No. Já mám pocit právě. Nemáš? Mám pocit, že ty moje ruce stagnují poslední dobou. Ale já jsem se na ně nezaměřoval, já jsem spíš trochu flákal. Jo. Protože jsem měl přitížený úponu na lokti. Pořád ještě trochu mám, ale... Nějaký zaručený recept na paže? Obecně? Tyhle, já nevím, někdo je má, někdo nemá, prostě dřít to. Já si myslím, že každý je může mít, ale musíš to dřít. Já jsem teďka trochu... Třeba zatěžovat je dvakrát do týdne, třikrát, čtyřikrát... Ale myslím si, že jednou. Ne, myslím si, že... si nemyslím, že jako víckrát je zatěžovat, protože pracujou třeba při zádech. Aha. A když k tomu budeš pořádně drtit ruce dvakrát týdně, tak máš třikrát týdně tak malý sval zatížený. Myslím si, že je to moc. Mhm. Já myslím, že pokud jednou týdně opravdu kvalitně odjedeš, že to stačí. Nebo jednou týdně, jednou za 5 dní, dejme tomu. Super. Co říkáš na Olympii? Super. Super? Super. Spokojený s výsledkem? Jo, sice jsem myslel, že to udělá hit, když jsem se koukal. Jakoby na videa, tak po semifinále, tak si říkám, OK, rodem už šlape na paty, zepředu je lepší. Aha.
ze zádu je pořád lepší hit, asi mu to nedají. Ale sralo mě už to břicho, už to bylo takové už jako už... hodně, jakože hodně. Už to bylo hodně a jsem rád za to, že se rozhodli takhle. Aha. Protože třeba i pro mě to takové dobré vize do budoucna, že vidím, že upřednostňuju estetiku. Stejně ten Big Ramy ho hodili na 6. místo. Já bych ho klidně dal ještě dál. Hmm. No. Je pravda, že na finále se zlepšil, aha, ale mně se nelíbí ta koncepce postavy. Hodně asymetrický, no. Je to strašně moc svalů, ale není to hezké. Třeba William Bonac nemá pěknou nebo nemá ideální proporce, aha, ale na něm to vypadá zajímavě kompaktně, víš, tak jako, že to vypadá hezky, jak, jako kulturista. Klidně bych se ho nebál dát jako mistra Olympie třeba příští rok nebo tak, víš, protože on má charisma, umí vystupovat, třeba na Rodenu se nelíbí, že je takový nudný. Tak on je ale hodně nízký na to, aby vyhrál Olympie jako je, Open, no, ne? Je. Ale já jsem s ním mluvil, má fakt ještě jako jiné charisma, on je, jo. Myslím si, že by to pro ten sport nebylo vůbec špatné, víš, někdo takový. Jasně, no. Protože Roden není špatný, ale je takový... Tak on bude stejně takovým tím přechodným mistrem Olympia, že jo? Já myslím si, no. Víc podle mě než 2 nebo 3 tituly neudělá, já si myslím, že už příští rok bude někdo jiný. Jo. Očkej. Von. Jdeš. Pum. Pět, šest, sedm, pojď, osm, pojď ještě dva, devět, hop, tréninkovky nemám úplně rád, protože já nejvíc co cítím, tak jsou šlapky na chodidle. Chodidla. Ty mě z toho sjedí, jako jediný téměř. Tak dobré na nohy, ne? Že aspoň víš, jako, jo, přesně, kde zapřít do noc. Kde jsou, no. Takže mě teď svědí nohy. Normálně ti svědí obličej. Jo. A mě svědí šlapky. On za jeho šlapky. No tak, to je příběh sám o sobě, pojď. Kdybyste nevěděli, tak tohle, to jsem býval já, když jsem měl ještě vlasy. Ještě furt si. Sedm. Pojď to, pojď. Pojď. 3. 4. Bam. Tak to už je na mě fakt moc. Měl jsi někdy nějaký recept na to pruhování? Ty mě třeba to nikdy nešlo dosáhnout. Vůbec. Nebo je to prostě vrozená vlastnost? Hele, já myslím, že to částečně bude vrozené. A teď jsem nikdy předtím neměl pruhovaný. Protože jako spousta kluků to má, i když nemá téměř žádný tricep, že jo? No. Zase jsou lidi, kteří mají ten tricep hezky objemný, ale nenajdeš tam ani jeden proužek. A já myslím, že to trochu tréninkem. Myslím si, že když to umíš jako udržet v tenzi a opravdu i do kontrakce, takže potom to má jakoby tendenci k tomu zpět, ale není to podle mě otázka měsíce, dvou, ale třeba jakoby 5 let. Víš, proč je pravda, že triceps jsem dlouhou dobu se snažil jako fakt jít jako by do zmáčknutí a
možná potom se začalo lehce ukazovat, ale nemám pořád napruhovaný, jak většina. A vyloženě něco, co bys na sobě vnímal jako slabinu? Vyloženě jako slabinu? No, asi střimovače. Střimovače? No, pořád asi střimovače. Asi jo. Konkrétně ty střimovače jsou taková jako hodně silná partie. No to je právě ono, že jsem schopný zatáhnout relativně hodně kilo. Aha. A nevím, kolik z těch, dejme tomu na mrtvou, když zatáhneš 200, kolik z těch 200 tahají vstřimovače a kolik jakoby sténa a zbytek těla, víš? Uh-huh. Že to není tak moc izolovaný cvik. Uh-huh. Je to opravdu tak velký cvik, že nevím, jestli tam, v jakém míře tam pracují ty vstřimovače. A je to vůbec jako potřebný na ty závody, vůbec ty vstřimovače mít nějak určitě mohli? Jo. Jo? Určitě jo. Protože já třeba už jsem měl i jakoby detaily kolem, na zádech mám docela detaily. Uh-huh. Trošku se mi podařilo zlepšit ty středy, uh-huh, a ten spodek, ten přechod prostě k tomu zadku furt chybí. Jo, protože ty máš hodně, máš hodně dominantní ten trapez nahoře, že, který přebírá asi dost těch latisů. Ano, mám tam i hodně jakoby z detailů a všeho, a přesně ten spodek úplně není. A stejně tak zadek mám malý. Aha. Já prostě, když cvičím, tak víc zabírají nohy než zadek. Vždycky jsem se o to snažil, aby pracovali víc nohy, ale zadek je slabina, uh-huh, takže. Kéž by kulturistika nebyla o zadku. Kéž by, no, kéž by, bohužel. Je to důležité na závody, kteří se tím živí, takže jasně, no. Je to v prdeli, co se budeme povídat. To je doslova. Jsme asi v půlce tréninku tricepsů. Musím říct, že ty váhy jsou docela slušný na to, že je Milan off-season, pro mě to tak akorát, abych to vůbec zvládl, takže docela makačka. No a když teda projel kulturistiku, tak co ty ostatní kategorie? Classic fyzik, jak se ti to líbí? Classic fyzik se mi líbí, ale nelíbí se mi to víc než kulturistika. Aha. Je se furt líbí jako na kulturistice. Nelíbilo se mi to, co, kam to směřovalo, ale pořád se mi líbí kulturistika. Víš, prostě velké svaly, estetika a tak. Ten classic fyzik je pěkný. Mně se tam nelíbí ty klasické pózy, ku podivu. Ale jinak jsou pěkný, fakt jako pěkný. Víš, jakoby ten záměr je hezký. Radši Zlín nebo Praha? Jak na co? Nechtěl bych bydlet asi trvalo ani v jednom. Aha. Protože ve Zlíně jsme třeba teď byli a v neděli říkám, hele, máš na rozky, zajdeme na jídlo, ať nevaříme. Mm-hmm. Tak jdeme do pizzerie, zavřená. Dobrý, tak půjdeme do jiné restaurace, boom, zavřená. Někde jsme skončili někde jenom na polívce, jenom někde ty v hotelu někde, protože tam prostě nefungují věci moc. Někde na polici z Brno. To taky je, to není ani... Jo, jasně. Víš jak, to není ani jedno z toho, to takové... Tady v Praze máš aspoň, dejme tomu, ty do kina máš tady milion kin, máš tady milion sushi, máš tady milion restaurací, máš tu levné restaurace, drahé restaurace, můžeš tady koupit auto, můžeš tady servisovat auto, máš tady hrozně moc těch věcí, je tady spoustu lidí, ale je tady hrozný chaos. To znamená, že i když já dojdu třeba domů a mám volno, třeba o víkendu, tak stejně, můžu se vidět s kamarádem, můžeme podívat se na nějakou akci, můžeme natáčet nějaké video, víš, jsem hrozně dosažitelný. Takže ta Praha je pro mě taková moc rychlá. No a pak já dojedu do Zlína a vypnu. Dokoliv mi volá, ale potřebuji, aby něco řekl, já jsem 300 km daleko. Nic, bydlím tam u lesa. Jasně. A užívám si toho, že jdu jenom cvičit a jsem zavřený jenom v lese. U lesa, no. Takže já mám tu kombinaci toho obojího. Kdyby to nebylo 300 km, ale řekněme třeba 50 nebo 100, jasně, nebo to bylo ještě lepší, ale je to fajn takhle, mě takhle vyhovuje. Jo, tak víš, že tady můžu být, nemusím, kdyby byl ve Zlíně, nebo když tady měl rodinu, tak třeba teďka bych si říkal, tyhle, za chvilku kluk končí a škole, potřebuji s tady zmizet, potřebuji jít za ním. Takhle se tady můžu zdržet, můžeme dělat rozhovor dlouhý, jaký chcem, můžu si vzít dalšího klienta, můžu s ním trénovat dlouho chci. Nenutí mě to jít domů za tou rodinou, protože jsem daleko od nich. Já si tam budu až v pátek. Jasně. No když teďka půjdu ve čtvrtek domů, abych s ním byl dřív, ale... Takže mě vyhovuje to, že to mám jakoby, já mám striktně oddělený rodinný život a profesionální život. Nebo profesionální. Takže i pro to fungování jako v tom fitku je to asi daleko pro mě to lepší, příjemnější, protože třeba v té přípravě a tak dále. I v té přípravě, proč je tady víceméně vím, že všechno dělám pořádně a jsem zaměřený na sebe a naopak potřebuješ nějaký trochu oddych.
Jo, stejně tak, jak trénuješ a potřebuješ odpočinek, tak potřebuješ odpočinek i pro hlavu. Jasně. A pro mě to ten Zlín. Třeba pro mě rodina je hrozný přínos právě pro to, co já dělám. Protože tam pak dojedu a jsem s nima, a i když jsem v hajzlu a unavený, tak jsem s nima a je mi dobře. Seberu se, jdu se tam odcvičit do fitka a splním všechno, co mám. A dojedu se, já tady zase můžu jenom dělat to, co potřebuji já, takže je tak dobře vyvážené. A už se snažím dělat třeba, že pátek, sobota, neděle jsem v Zlíně. Víš, že omezit na 4 dny, těch 5 tady. Ať si trošku žiju ten život s rodinou, no. Protože rodina je důležitá. To chápu. Když jsme nejmladší, že? To je pravda. Máme za sebou trénink paží, bicepsu, tricepsu, v zásadě poměrně náročný. Je to tvůj typický trénink? Ale ne, není. Já to tak nějak kombinuju. Protože většinou s nějakými velkými partiemi, někdy mi to vyjde takhle. Když na tobě to vyšlo se mnou takhle, tak je to jedna z možností. Ale co se týče toho množství cviků, tak když cvičím ty ruce s velkou partií, tak je tam většinou jeden cvik míň. Když je to takhle zvlášť, tak na ten triceps dávám ty 4, na biceps 3. My jsme se zmínili o tom, že trénuješ paže jedenkrát týdně, na tom se nic nemění. Ne, na tom se nic nemění určitě. Já si myslím, že to stačí, protože pro mě důležité nabrat, řekněme, na slabinách, a to jsou spíš záda, zadek, takže u těchto partií se snažíme zapojovat víckrát. To, co je slabina, to můžete pracovat víckrát, ale ruce si myslím, že jsou utahané ze všech těch ramen, hrudníků, zádových svalů a tak, jakoby jsou dost unavé. Já jsem si ten trénink užil, doufám, že i vy jste si ho užili, no a jestli chcete vidět rozhovor s Milanem, tak nezapomeňte dát odběr, like, sledujte nás.